Jo, čau, čau. Čau, čau, kámo, scháníš tu 14 pořád? Jo, scháním tu 14 ještě, jo. Hej, neuvěříš, teď jsem byl u známého, kámo. Má úplnou topovečku v zahradě prostě, vůbec s tím teďka nejezdil. Jo, dobré, a jaké barva? Barva, kámo, zelená, to, co jsi scháněl a s bodykitem. Jo, hej, tak to bych se určitě na to chtěl jít podívat. Dobré, kámo, bez problému, on mi to svěří, já to vemu a dorazím za tebou. Tak jo, zatím čus. Co na to říkáš? Mě nevypadá to zle. Kamo, jsem rád, že hej, ukecal jsem ho, trvalo mi to, aby mi to půjčil a dojel bych tady, kamo. Co ti budu? Prostě měl to celý život, ty vole, v garáži zaparkované. Ale víš, co se stalo, že on ztratil klíče, kamo. Červený se zeleným, modrý s černým, prostě má to teďka na kablíky, dal si tam spínačka a pohoda. Já to ti neřekl, jo? Jo, mi to všechno řekl. On co vychytal a bez problému. Tak jdem to projet? Jo, můžem. Tak jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. A pořád padají otázky, co je se Skylinem, co je se 14 a kdy bude 92. Takže jsme se rozhodli, že vám natočíme 3 takové krátké videa o tom, co teďka je s autama, jestli ještě mám, jestli jsem je prodal, jestli jsem je prohrál ve pouličním závodu a nevím co. A jedeme teďka na jednu z mých garáží, ve které máme schovanou S14, protože dneska se páme na S14. Líknem si i design z nové kolekce a podíváme se, jak na tom S14 je, proč ještě není a co s ní teda bude. Takže jedeme. Takže právě se nacházíme v jedné z garáží, kterou jsme vydražili a dáme se pát, co tady najdeme. Je to tak, dělám to dobře? Ne, dělám si srandu. Dneska se pojďme teda na S14. Mám ji schovanou zatím, protože čekáme na poslední díl. Ukážem si dneska i motor a nějaké věci k tomu. A protože tady samozřejmě motor v tuhle chvíli ještě není. A je to proto, že čekáme na turbínu, protože jsme to celé překopali, to auto klasicky. Ten motor si myslím, že bude dost zajímavý a nevím, jestli to někdo tady má. Pokud ano, tak lidi pište do komentářů, protože by mě zajímaly vaše zkušenosti s tím. Uvidíte s čím, za chvíli už se pojďme na motor. Každopádně tady máme kastly, je kompletně vylakovaný motorák, úplně všechny uchyty, držáky, nápravy, všecko je dané do barvy, do růžové samozřejmě. Máme tam všecko v zinku, je prostě udělaný kompletně celý spodek, to jste mohli vidět ve videích, které jsou starší, dáme vám když tak do popisku tady toho videa, ty videa, ve kterých jsme dělali ty poslední úpravy. A v tuhle chvíli teda čekáme na ten poslední díl, protože se to na něm úplně zasekalo. Je to tak 4 měsíce si myslím, něco takového. Takže uvidíme, každopádně budeme sem dávat i Ecomastera, nebude to na standardní jednotce, ve které byl Nistun. Tady sem bude Ecomaster, možná budeme dávat i nějaké displeje do interiéru, ještě uvidíme. Co se týká toho motoráku, tak se stalo nejvíc změn, protože se vlastně celý vylakoval a udělali se všechny prostě uložení. Všechno se udělalo kompletně na novo, úplně všechno. Jinak co se týká kastle, tak ten polep, lak, všechno zůstává OG, tak jak je. Těch aut pod plachtou si nemusíte všímat, protože ty tam spí a zatím se s nimi nic dělat nebude. Jak můžeš vidět v interiéru, tak Han úplně celý zakonzervoval. Tam byla ta obrovská díra, kterou jsme si dělali s Andrew, že s ní podáváme tuším flexu nebo něco.
dodělal jsi tady ten no seat celý, který tady chyběl, protože tady byl vlastně jen ten drak a plechy, takže teďka to bude tak, že ten no seat bude celý, že tady musíme něco dolepit, zatím nevíme co. Pokazilo se nám to pení, ale teď se nám podařilo sehnat nějaký typek, prodával za 1000 korun, takže nám to úplně mega vytrhlo ten spaty, protože tady nefungovalo. A byli jsme z toho docela dojebaní a sehnat ho byl problém, Padr ho zkoušel převinout, ale sehnali jsme nové. Takže to je taková změna, co tady bude. A jo, jinak poscháněl jsem ještě různé části plastu, co byly v interiéru a byly popraskané, tak je budeme mít úplně nové, hezké. Priorita bylo to vyvařit, prostě dát to dokupy a teď to tady stojí a čeká. Upřímně už bych chtěl jezdit a jsem na to zvědavý, co z toho vytáhneme hlavně, protože to bude husté. Ještě jeden problém, co budeme řešit, až nastane, je elektřina, protože tady bylo spoustu věcí navíc a budeme to muset dát někdo kupy. Vím, že se dívá teďka Erik z Eku Garage a Erik nám s tím pomůže, když se mu do toho moc nechce hrabat se v kabelech. A já se ani nedivím, protože to je podle mě úplný pain a není to vůbec jednoduché. Takže to ještě budeme muset řešit, ale za pochodu toho, až přijde turbína. Takže to je, co se týká interiéru a nějaký změn tady v interiéru, úplně všecko. A jdeme dál. Teďka jsem si uvědomil, tady je dělaný vlastně kompletně celý spodek a dělali jsme to tak, aby jsme vám ukázali návod, jak to děláme my. Takže pokud chcete, pojďte se na to starší video, protože tam je návod toho, jak dáváme dokupy celý podvozek a celou podvozkovou část, pokud budete chtít. Každopádně tady z garáže je to asi všechno, protože zvenku se toho moc neděje, ale je to i proto, protože jsme nechali dělat tenhle design, je to leak nové kolekce. A mám překreslenou vlastně S14 takhle s japonským pozadím a se sakurama na mikině. A je to proto, že už konečně to auto pojede, už se na to mega těším a chtěl jsem ho dát na mikču, protože mě to auto mega baví a bude to peklo. Takže my se asi jdeme na garáž, ne? Tak jsme na garáži zpátky, z garáže na garáž a jdem se pát na motor. Ti, co ví a co vidějí starší videa, tak ten motor klepl a my jsme si řekli klasicky, když už, tak už. Takže jsme se do toho vrhli naplno, oslovili jsme Marťa Sebekera, který staví motory a měli jsme na něho dobré reference. A vymysleli jsme projekt, který se klasicky trošku zvrhnul, protože jsme udělali SR-ko. Troukra, je to 2.2 a je kompletně zrepasovaný, zrenovaný, jsou tam nové věci. Spousta věcí tam bylo špatný, takže jsme museli koupat dokonce jakože nové. Hlava byla dojebaná, bylo tam toho prostě víc. O tom budeme potom točit s Marťasem, on má i fotky a videa z toho, jak se to dělalo ten motor. Takže o tom motoru si pokecáme víc potom, ale je tam závodní klika, pisty, ojky, upravený ten vrch. Protože SR-ka mají problém, všechno to rozeberem v tom videjku, ale chtěl jsem, ať teďka víte, co se vůbec děje, a objednal jsem na to i svody, které vlastně udělali to, že tady bude šnek nahoře. Já vím, že to není tak podstatné, ale mi to strašně líbí. Takže máme nové svody, bude pěkně turbičko tady hore, ale to turbo pořád nemáme, protože není momentálně dostupné. A upřímně už zvažujem, že objednáme jiné. Protože už čekáme fakt dlouho a stojí to fakt jenom na tom a chcem počkat, až přijde a potom tam namontovat úplně celé v kuse. Takže je to teďka trošku zadrbané na tom, ale mega se na to těším, jsem na to mega zvědavý, protože už tak to auto jelo skvěle, ale bojím se trošku převodovky, protože ty převodovky na 14 nejsou úplně žádná hitparáda a dost trpěla už při tom, jak bylo nafouklé předtím ta 14, takže si myslím, že teďka to bude ještě horší, tady tam budeme nejspíš řešit nějakou jinou převodovku. Zatím nevíme jakou, ale to se všechno dozvíme, až to zprovozníme, dáme dokupy a začneme s tím jezdit. Každopádně, jak jsem říkal, rozhodl jsem se ten motor udělat tak, aby byl na pořádek, protože jsem to nechtěl nějak dělat prostě na punk nebo to dát dokupy jenom tak a proto se to udělalo kompletně úplně celé. Klasicky jsem vám zapomněl natočit outro, takže díky moc všem, co se dívají na tohle video.
už brzy vám natočíme video o tomhle motoru, protože nám během pár dní po vydání tohle videa přijde turbo a vrhneme se do stavby. Takže vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau.